Dámy a pánové, já vás dnes vítám u speciálního dílu Diabla 3 Tournament 16 Vault plný goblinů. Dneska to bude, jak říkám, speciálek, jelikož je nová sezóna, 17. A obtížnost Tournament 13 byla navýšena až na 16. Proto dnes Vault na tuhle obtížnost. Čo 80? Great Rift, že teďka jde. Ačkej, máš tam 16, hej, hej. Já se zvědavý, co bude padat, ty vole. Hlavně, že či to dáme, že? A tak dolů to jde kdykoliv, víš jak. Oh, ty miliony sem, miliony tam. Au. Co mě zabilo? Netuším. Really? Nevadí, ale už teď se to vyplatí. Budu rád za jakýkoliv like, follow, subscribe. Not ready yet. I need fury. Nikam nejdeš, ty vole. Toho je. Oh. Ty vole. Rozbíjajte veci po krajoch, to tam tiež slušné. No však ja to rozbijem všetko. Ja tam skáču plošne, divej. Ne. Co ne? Ja som to omylom otvoril. Vidíš tu brokovnicu? Počkaj, neviem, či sa... Nechoď dál. No. Bího, bího. Dostáva 120B. Rase seš. Jen ten zlatý kruh, to čo je? Nevím. To je moje? Novinka. To je tvoje, ne? Dobre. To je tvoje, ne? Tam dole už je boss. Počkaj, nahážem si paragóny. Jeden, no. No, jak máš všade po 8. O! Z dlouho nepřidělovalo. No, já jsem a poviem ti, rezisty už mám skoro na full. Jo, ty se díváš na detaily? Čo, ne? Ne. Tak kde vidíš, že máš rezisty na full? Jakože gemy nebo? Ne, jakože paragony. Paragony v rezistor na 4850. Ačkej, já přemýšlím, čím se otvírají ty ptákoviny, ty. C, paragon. V čem to máš ty rezisty? V defense? A jo, tam mám 50, už dávám do life. A life regen. No. Já jsem to tak míšel, no. Still recharging. I need fury. Tady už je boss, že? Ty vole, 273 mega. Oh yeah. Měl jsem tak 90. No. Bitevo to nedělám. Už o to bije. Já se schovám. Je ve stunu. Ačkej, ta bacha na bedničky. Dávám. Asi ve stunu. Ah, sakra.
Počkej, surfuje ně, kam, pičo, co to bylo? Netuším. Zabij to. Aha, lol. Zabil jsi ho? Spanul ještě goblina. Lol, goblin. Zabij ho, zabij ho. Nemůže. Už ne, zabij goblina. Nevidím ho. Tu je. Já jo. Dead bread třikrát, nice. To tam má nikdy nekresl. Oh, legendárka 3. Na Vizarda. Ještě něco mi tam bliká. Swordik. One hand. Tady je za. Ještě můžeš 120 vteřin. Jo, pěkné. 3 legendárky a... Co to je? Tam mám meč, který jsem v životě ještě nepotkal ani. Dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí tohoto speciálu a na viděnou u dalšího videa.